Mám pro vás překvapení. Ahoj, já jsem pohádkový medvídek. Znám spoustu tvých oblíbených pohádek. Pojď si se mnou číst. Podívej, kolik umí pohádek. Koukni na to. Vyber si pohádku, kterou chceš číst. A Sněhurce. Kocour v botách. A stiskni její číslo na mých tlapkách. Co takhle proměnit se v něco malého jako myš? Hloupý obr. Pojď, přečteme si ještě jednu pohádku. S pohádkovým medvídkem prožijí vaše děti celé hodiny poutavého čtení.